Letiště Springfield, postaveno pro olympiádu, která u nás nikdy nebyla. Další! Můžete mi zabavit zavazadlo, ale duši mi nezabavíte. A proč je mezi skly okének vlhkost? A nebuďte mě před přistáním. Prostě přistaňte! Berany, berany, duc s Nešem Kastrem. Jo, jo, jasně. U nás je ve straně zvyšovat lidem daně a každý ať je gay. Vítejte u Bez servítek s Homerem Simpsonem, kde servírujeme pravdu, i když bolí.